kapitola 0 až 15b, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej, nakresli na osu a napiš. Než se pustím do roznášení dopisu, tady si označím desítku na té slepé ose. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano. Tak, červená pastelka, červený dopis, kam? 5 plus 3 rovná se 8, do domu číslo 8, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ale nemusel jsem jít po jedné, mohl jsem uvažovat jinak, že osmička je o dvě menší než 10 a mohl jsem tam dojít hned. Tak, co dál? 12 minus 1, 11, a to nepůjdu od začátku, 10. 11 je i hned za desítkou. Další. 12 plus 3, 15, ta žlutá není moc vidět, nevadí. To je 10, 11, 12, 13, 14, 15, to je tady. Já si myslím, že rozumíte, jak máte dělat tohleto cvičení, ale přesto si to procvičíme. Tak, příklad a ukazujte na číselné ose, kde se nachází výsledek. Máte? Tak to zkontrolujeme. 12 plus 1, doprava o 1, 13. Ukazujete tam? Skvělý. Jedeme dál. 0 bez 0. No, to musíte ukazovat tady a hned. Tak, je to. Jedeme dál. 12 bez 0. 12 a nikam se nehnu. Je to 12. 9 bez 2. O chvíli počkám. Kam pak ukazujete? 9. Minus 2, to musím doleva. Bez 1, bez 2. Ukazujete na sedmičku. Skvělý. Jedem dál. 15 bez pěti. 15 bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti. Ukazujete na desítku. Skvělý. 0 plus 8. 0 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To také bylo lehké. Jedeme dál. 15 minus 1. 15 minus 1. 14. Ještě další příklad. 5 plus 3. 5. Jů. Doleva jsem šel. Plus 3. Plus 1, plus 2, plus 3. To jsem udělal chybu. No, nesoustředil jsem se. 11 plus 0. 11 a plus 0. Plus nic. Rovná se 11. Tak, 5 plus 0. To je to samé jako před chvílí. 15 minus 4, tak teď už vím, že musím doleva, rovná se 11. Tak 9 plus 0, tak to víte, že to je hned. 11 plus 2, 11. A doprava plus 2, 13. Já si myslím, že jako pro cvičování to stačí. Dejte se do práce.